Náš děda má starý kamna a v ní ducha smagíra. Pozor, píška otevírá, to je fakt síra. Myslím, že spíš, že utečou radši zpátky k sousedům. O tom, že nám čoují kamna, ví už čelej dům. Když si pnou kamna, ňau, ňau, ňau. Kačky protestujou, ňau, ňau, ňau. Když jsou děj kamna, a dále stále.